mám ještě 13 minut, jak mi bylo řečeno, takže pokusím ještě 13 minut něco říci. A já jsem si těch 13 minut teďka vyhradil na to, že bych chtěl se vám právě vyznat ze své lásky k církvi. Právě nějak mluvit o tom, proč já jsem do církve zamilovaný. Tak jedna z, samozřejmě z věcí, která musím říci, že je pro mě důležitá, ačkoliv není zásadní, tak je vlastně určitá velká hrdost na to, co církev znamená v takové té hloubce kultury, zkušenosti a tradice po celá tisíciletí. Já musím říct, že tohle to patří pro mě taky takové velké jako i lásce k té církvi, víte? Já teďka jsem na Vyšehradě a kapitula, to jsou takový ty kněží, kteří nosí ty červené birety, tak k těm patřím, tak tahle ta kapitula, která tam vznikla, tak byla založena roku 1073. Jo, tisíc, to má jednička, nula, sedmička, trojka. A představa, že člověk je součástí něčeho, co je tak silnou vlastně inspirací, že to trvá přes všechna tahle ta staletí a že člověk pokračuje v něčem, co je takhle dlouhá doba, já jsem z toho docela hrdý a šťastný. Ono to má takové ty komické prvky, že například tak vlastně, jak jdou ta staletí, tak ta kapitula pořád existovala, existuje bez přerušení přes všechny husitské války, přes Bílou horu, vlastně pořád tam byla ta komunita kněží, kteří se společně modlili. A komický prvek, který používá náš pan probošt, pater Ote, takový úžasný člověk, který ho tam máme, tak ten vždycky, když potkáme sochu svatého Jana Nepomuckého někde, což se stává docela často, a jsme tam jako nějak z toho Vyšehradu, tak mu říká, hele, zatím nejslavnější člen naší kapituly. Protože svatý Jan Nepomucký byl taky členem Vyšehradské kapituly. A teďka najednou si člověk uvědomí, no to je pravda, tady jsou staletí lidí, kteří jsou inspirováni tak, že vlastně žijou tohletou tradicí a přinesli třeba i českému národu spoustu věcí. A my, když se scházíme k modlitbám společně, a teďka modlíme se za ty zemřelí naše členy někdy v minulosti, tak člověk najednou jako je hrdý na to, co tahle ta vlastně moje církev, co vlastně přinesla i tomu českému národu. A je to něco, co je součástí opravdu mý lásky k církvi. Tahle ta, když člověk potom přijde do nějakého starobylého kostela a řekne, teď tohle to postavili lidi, kteří stejně věřili jako já. A uvidíte věci, které se týkají rozvoje umění a vědy a najednou řeknete, to všechno je motivované vlastně lidma, kteří proto, že to dělali, tak ten důvod byl, že nějak jako uvěřili Kristu a v té síle se stali třeba o nemocné, o lidi kolem sebe, nebo byli inspirováni ve svém umění stejnou myšlenkou jako já. Tak to je pro mě velmi důležitý. Na druhou stranu, kdybych měl milovat církev jenom kvůli tomuhle, tak v ní dávno nejsem. Tohle to je hezký, skvělý, ale není to důvod, proč jsem v církvi a proč ji mám rád tak,
že to je věc, která se dotýká podstaty mýho života. Pak je ta druhá věc, a to je, že pro mě církev je opravdu společenstvím lidí, kteří si vzájemně pomáhají na cestě za Kristem. A tahle ta zkušenost toho, že člověk nejde sám, že má vedle sebe bratry a sestry, kteří jdou společně za naším společným otcem nebo jedou společně jedním vlakem. A to v různosti toho, jak jsme nesmírně rozdílní, ale zároveň, že máme možnost jako společně něco prožít, co nás jakoby proniká srdcem, tak to je pro mě něco, co teda opravdu mě chytá za srdce. Nejenom, že to proniká srdce. Já mám s tímhletím jednu takovou svoji zkušenost, která se týká takového mimořádného zážitku a nechtěl bych teďka, aby nějak jako vypadal moc mimo extra, ale protože pro mě osobně nasvětlil nějak tuhletu právě lásku k církvi, tak ho tady řeknu. Víte, já když jsem byl posledním rokem vojenským kaplanem, tak jsem asi trošku za odměnu teda dostal, a to je můj telefon, prosím vás, to rychle vypněte. A tak jsem dostal, já jsem ho zapomněl vypnout. Děkuju. Tak jsem dostal cestu do Číny, vojenskou cestu do Číny. A jeli jsme tam s takovýma pár důstojníkama a já jsem se najednou ocitnul v úplně jiném světě. Ve světě, který byl naprosto cizí. Najednou já jsem vnímal, jak ta Čína je úplně jiná než Evropa. Křesťanství vlastně tam téměř nikde nebylo. A já jsem se tam cítil strašně ztracený. Vlastně jako bez možnosti jako pochopit ty lidi taky. Mluvili jazykem, že rozumíte, my jsme jeli metrem, tak jsme nevěděli, jako na který jsme zastávci, tam byli samý sypaný čaj všude. Nebo těch... jo? A pak jsem zažil najednou jeden okamžik, kdy jsme si říkali, hele, tak jo, jsou to taky lidi, když to takhle řeknu. Že jsme měli společný zážitek jako velmi a to bylo, když jsme koukali spolu na fotbal. Jako tam najednou jsem viděl, že jako se člověk je schopný jakoby komunikovat i s těma Číňanama, když byla jako dobrá přihrávka, jak jsme řekli a oni jako řekli jo. A najednou člověk viděl, jako, že tam je něco společného. Tak to pro mě byl strašně silný zážitek. A říkal jsem, dobrý. Rozumím si s Číňanama. A no jo, pak byla ale ještě jiná věc. Já jsem, když byla neděle, tak já jsem oznámil, že jsem katolický kněz, to oni věděli, a že teda chci na katolickou bohoslužbu. A protože jsem měl nějako dohodnuto i tady přes nunciaturu v Čechách, že protože jsme byli v té době v Šangaji, že v Šangaji je biskup, který je v kontaktu s Římem, tak jsem požádal, jestli můžu v Šangaji navštívit bohoslužbu v katedrále. Tak jsem viděl v těch čínských tvářích zděšení těch vojáků, řekl, že se musí zeptat v Pekingu, jestli můžu do... A pak jsem opravdu teda se dostal v Šangaji na mši svatou. Ostatní jeli někam na nějaký výlet a já jsem pro mě přijel takový nějaký šofér vládní s rubílema rukavičkama a odvez mě do katedrály, tam ty lidi ode mě uskakovali, že jsem přijel vládním vozidlem. Že... A co pak to bylo všechno jedno. A teďka tam byla plná katedrála lidí. A já jsem se tam nějak domluvil přes nějakou lámanou, nějakou, já nevím, dokonce jsem, myslím, že řekl asi tři slova francouzsky, tak všechno, co umím, a že jsem kněz a dohodli jsme se, že chci koncelebrovat, jak jsem koncelebroval. A já jsem teďka zažil jednotu stokrát nebo tisíckrát hlubší, než byla na fotbale s těma Číňanama. Jednotu toho, že jsme spolu slavili Eucharistii. Jednotu toho, že já jsem třeba se tam mohl modlit tu část ty eucharistické modlitby, která je pro koncelebranty v angličtině nějak a najednou
A oni se modlili čínsky a já jsem tomu vůbec nerozuměl, ale vlastně najednou jsem vnímal tu obrovskou jakoby sounáležitost, která překonávala všechno to, co do té doby se mi zdálo naprosto nesmyslný. Aby to bylo překonaný. A vyvrcholilo to situací, že v té chvíli najednou, když skončila mše svatá, tak za mnou přišel nějaký člověk, který nebyl Číňan. Byl to někdo, kdo mluvil anglicky a říkal, prosím vás, já jsem tady na kulturním nějakým velvyslanectví nebo na nějaký, na ambasádě Mexika. Já jsem Mexičan. A já bych potřeboval, jestli byste mě vyspovídal, protože já těm Číňanům tady nerozumím. Tak já jsem říkal, dobře, no tak pojďte, tak já vás tady vyspovídám někde. Tak jsme tam někde sedli, on anglicky se vyspovídal, já jsem mu anglicky něco odpověděl. A pak jsem mu říkal, poslám se, ale já teda anglicky formuly rozřešení neumím. Já vám ji musím říct česky. Tak on říkal, no tak jo, to pak i platí, ne? Já jsem říkal, jo, to platí. A teď jsem tam vlastně se česky modlil za Mexičana v Číně. Rozumíte? A v té chvíli já jsem zažil to, co znamená, že jdeme spolu. A že jdeme spolu ne zavřený v jednom kupé. Ne v situaci, ve které zkrátka každý z nás jenom procházíme a říkáme, že všechno smrdí. Ale zažil jsem nějakou hloubku jednoty, ve které jsem měl zkušenost toho, že jdeme správným směrem a že ten vlak, i když někdy stojí, tak tam, kam chceme, tak dojede. Bože, jako já jsem snad zatím si neuměl, nebo teďka se neumím vymyslet absurdnější situaci, nežli, že jste český katolický kněz někde v Číně zpovídá anglicky a česky dává rozřešení a je to společná cesta vlakem, která se jmenuje církev. A tohle to je věc, pro kterou já opravdu tu církev miluju. A pro kterou věřím, že mě dává možnost zažívat hloubky, které jinak neumím zažít. I přesto, že stavím možná na každý mezi a vede mě k tomu, že musím odpustit těm, kteří zřešili opravdu a mě nějak poznamenali třeba špatně v té církvi. Ale jedeme správným směrem a jedeme spolu. Víte, takovým dalším obrazem, který mám od Davida Boumy, mého kamaráda a patera, který o tomhle tom vždycky říká, co ta církev je. On říká, církev to je opravdu loďka, na který můžeme odrazit od těch mělčin a zamířit na hlubinu, ve které člověk může lovit z hlubiny věci, o kterých se mu na tom břehu ani nezdá. A my máme dvě možnosti. Buď nastoupíme do naší loďky, ve které bude těsno, ve které někdy, protože to budeme natěsnaný, tak ty lidi okolo nám nebudou úplně vonět. Ve které si nebudeme vždycky rozumět. Ale ve které společnýma silama se dostaneme na hlubinu a budeme moct ty hlubiny vytahovat věci, které skrývají skutečně jenom hlubiny. A nebo necháme tu loďku odjet a budeme jenom po kolena na ty mělči a budeme se plácat tam a stavět si tam písečky a budeme se tvářit, že to je to nejlepší. Já jsem se rozhodl, a je to moje láska, že chci být na ty lodi, na ty hlubině. A to jsem vám chtěl říct.
bychom vám chtěli mockrát za nás, za všechny poděkovat. Přijměte prosím od nás také malou pozornost. Děkujeme. Díky. Loučíme se také s vámi, milí televizní diváci, a děkujeme vám za váš zájem o nás. A vás, milí animátoři, čeká takový standardní den, diskuzní skupinky, odpoledne tematické přednášky a o 17:30 se sejdeme zde na společnou mši svatou s otcem biskupem Vojtěchem Cikrlem. Po večeři v 8 nás potom čeká slavnostní vyhlášení vítězů boje o svatost v soutěži Nikdo není ostrov. Takže nezapomeňte, ještě dnes můžete hlasovat, takže hlasujte, hlasujte, hlasujte. Mějte hezký den a po krátké písničce praktické informace. Hezký den. Pěkný den.